Dobrý den, vítám vás na našem webu Xperia.cz a našem YouTube videokanále. Díváte se na model Sony Xperia Z Ultra, naprosto úžasné zařízení, které v podstatě jsme od Sony Mobile zatím nikdy neviděli a dost možná zase nějakou dobu neuvidíme. Zařízení, které v podstatě poráží bez problémů naprosto vše, co je v této chvíli dostupné na současném trhu. O modelu Xperia Z Ultra ale nyní mluvit až tak moc nebudu, respektive tento telefon zde bude spíše jenom jako kompars. Chci vám ukázat, jak pomocí počítače velmi jednoduše ten telefon rootnout, aniž by bylo nutné odemykat přitom bootloader. Hned na úvod důležitá věc, tento postup neplatí jenom pro model Sony Xperia Z Ultra, ale také pro model Sony Xperia Z1, mimochodem i pro spoustu dalších telefonů, ale nyní je důležité pro nás to, že to jde pro tyhle dva telefony, takže právě na ně je toto video zaměřeno a právě v sekcích věnovaných těmto telefonům tento návod najdete. Je třeba mít povolené ladění USB, to znamená povolit jej v možnostech pro vývojáře, zabezpečí je následně potřeba mít povolené neznámé zdroje. Co je také důležité, telefon nyní dám stranou, je třeba stáhnout aplikaci VRoot. Ta aplikace, důležitá věc, je kompletně v čínštině, ale je potřeba se toho nebát. Je to zkrátka aplikace jako každá jiná, takže normálně si ji můžete nainstalovat. Teď možná to vidíte, možná ne. Já to možná zkusím trošku přiblížit na té kameře, ale ono to vidět nepůjde. Každopádně popis té aplikace vůbec neřešte, co se tam píše. Není to skutečně nic špatného. Všechno odklikejte klasicky tím prostředním tlačítkem. Stále dávejte možnost dál a následně se nám aplikace takhle spustí. Opět ponechme stranou, co je na té aplikaci napsáno. Já osobně sám to stejně třeba nejsem schopen ani poznat. Pro mě rozhodující je skutečnost, že ta aplikace funguje jak má. Nyní tedy připojím telefon. Vidíte, že nyní jej už mám připojený a teď to vidíte teprve a začne probíhat vyhledávání ovladačů. Následně by ta aplikace měla identifikovat ten přístroj. Zkusíme si ještě chvíli počkat, jestli se nám to podaří. Důležité je, že i u modelu Xperia Z1 to nějakou dobu trvalo, ale ten už rootnutý mám, takže mám ověřeno, že tento postup funguje. Mám to už vyzkoušené, ale protože jsem nechtěl znova rootovat ten samý telefon a chtěl jsem zkusit něco trošku jiného, tak zde mám právě model Sony Xperia Z Ultra. Ještě podotknu, je v nejnovější verzi firmware, to znamená, není to ten první firmware, ale už ta druhá verze, což ale považuji také za pozitivní, že ten firmware, respektive ten program, nefunguje jenom s nějakou první verzí firmware, ale zatím funguje se všemi verzemi, které jsou jak pro model Xperia Z1, tak také pro model Xperia Z Ultra dostupné. Ještě chviličku. Tak vidíte, že v této chvíli už máme ten telefon korektně načtený a připojený, takže zvolíme možnost root. Ten se nám za chvíli provede, dojde k restartu telefonu a následně už root můžete používat. Možná poslední důležité upozornění, teď už ten telefon můžeme klidně odpojit, ale klidně ji tam ještě nechám připojený, ať vidíte, že je to jedno. Ta aplikace na ten root, která se tímto postupem do toho telefonu nainstaluje, tak je opět v nějakém jazyce, který mi není úplně známý, blízký, ale není to vůbec důležité. Rozhodující je, že už jste získali root práva s tím, že následně si můžete třeba stáhnout klasický superuser a používat ten. Tady máme aplikaci, která nám v této chvíli zpřístupňuje root. Pokud si ji otevřeme takhle z toho popisku, který snad je aspoň trochu vidět, tak nic moc zřejmé není, ale už se mi normálně používá s programem Root Explorer právě v modelu Xperia Z1 a funguje naprosto bez problémů.
S tím, že potom, co jste aplikovali tento postup, máte funkční root, takže už například můžete zálohovat oddíl TA, pokud se chystáte odemknout bootloader, ať už na modelu Xperia Z1, Xperia Z Ultra nebo na jakémkoliv jiném přístroji, ale jak vidíte, tak ten root bez nutnosti odemykat bootloader je v této chvíli velmi jednoduchý a není třeba se ničeho bát. Ten postup funguje a trošku škoda, že to není aspoň v angličtině, ale rozhodující skutečně je, že ten návod běží tak, jak běžet má. Za mě pro tuto chvíli vše, moc děkuji autorům, mají to skutečně výborně zmáknuté, funguje to velmi rychle a těším se, co si pro nás připraví zase příště. Za mě pro tuto chvíli vše, já vám děkuji za pozornost a těším se někdy příště opět na našem webu. Na viděnou.